Laetitia, je ne savais pas que tu étais tout. Auško. Tak jsi tady takhle, jo, porudla. Viděl jsi ty krásný, jak mám tady ty kytky rozkvetlý? Pojďte se podívat. Tady jsou pivoňky. Tady za rohem. Jo, já se na ně potom podívám. Nádherný. Je mi to. Hodíš to do koše? Máme. No, hoď to, takhle si to hoď do koše. Tohle taky, jo? Pomáhaj. Tomášku, podej mi tu. Podej mi. Komu dáš bůh? Babu. Mě dáš bůh, díky. Dík. Baba. Ano. Já nevím, abych začal udělat ty chýbky. Mě vás nemůžu teď na chýbky. Pojďte jdem, do auta. A co byste ráda viděla? Chcete vidět ty hříbky? No. Ale mě tam vemu. Tě vemu, že mě musí někde očistit, ne oča. Tak nasedám. Do lesa si rád na houby zajít. Nemrzí mě, když houby najdu. Po jehličí, po mechu, prodírám se bez dechu, zkrátka dělám v lese neplechu. Od samého rána v lese šátrám, kde je jaká muchovůlka pátrá. Předloni jsem zbloudil kách, v brdských lesů hlubinách, našli mě tam na ostružinách. Houby, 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 já strašně rád, příčinou mé zhouby budou jedenkrát. Vedla, což je vzláštní, stala sebou vášní. Každý se ptá, kam jdete, co v tom ranci nesete, jářku houby, oni Hamlete. Ačkoliv mám všech prašivek seznam, seberu i houbu, kterou neznám. Večer místo podlachu, abych vyšel ze strachu, čtu si Mikolóka z podlachu. O houbách mám vědomosti značné, od jara čekám, kdy už to začne. Jsou mi nejen zábavou, ba i zdravou potravou, dvakrát už jsem ležel s otravou. Houby, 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 já strašně rád, příčinou mé zhouby budou jedenkrát. Vedla, což je vzláštní, stala se mou vášní. Každý se ptá, kam jdete, co v tom ranci nesete, já řku houby, oni Hamlete. Nedej se, Kanče. Hezký. Na mě ne. Thank you.
Řekni něco z prostý holstva. Sežero. No, to víš, ty malý oni. Ještě běž je pohladit, Touško. Pohlad si je. To kaňura velký honko. Běž se ho sedla. A co babička, ale? Ta by ho praštila holí, viď? Ať ho praští holí, ty je ze šretů. Tady na mě skáče. Jen se nedej, sežrali by ti to všecko. To víš, ty skečkové, ale ať si najdou něco lepšího. Nenech si to sežrat, prostě pohublej. My už jsme tady na druhý konci, jako na tý zóně, čau. Ale to je vy. Jak jim to házím, Moliško? Ale jak se ho to rovou zajdle? Auško! Robíš jim to dobře, Auško? Laetitia, je ne savais pas que la vie n'est rien sans toi. Hey, bojovník, to je dobré, to je dobré. Un jour, c'est un petit. Nedej to. La mort ne l'a pas rendu. On est bien dans ces gens, on est dans ces gens. Dans le bleu de la mer. Toi qui colorais de bleu nos chimères. Mně to taky očičko řekni. Maminko. Auško. Un oiseau chantait près de moi. Jamais il ne reviendra. Laetitia, non, je ne savais pas. J'étais amoureux de toi.